prima. Potem. Kritika potem. Pojď tu. A jak ty jdeme tuto gumu, jak aligátor. Dobré, ukáž, tak to uloží. Oh, bá, super. Kritika potem. Malkově. Malkově. Pozor. Pozor, Kika, pojď. Tak, a teraz pozor. Pozor, točíme. Kristinka, namerávam väčší tiep. Nič moja, neboj sa. Pozrej, točíme. A Sara zaš poslúcha veci na toto.